Na fotbalovém hřišti v Hatí soutěžili mladí hasiči a hasičky. Máme soutěž mladých hasičů o putovní pohár starosty obce a zároveň toto kolo je zařazeno do Hlučínské ligy mládeže. Zájem o hasičský sport stále stoupá a proto se zde utkal skutečně velký počet účastníků. Máme z okolí po 14 družstvech mladších a starších. Soutěž začala slavnostním nástupem a přivítáním rozhodčích a dalších hostů z úst starosty hostitelské obce. Já jsem velice vděčný za to, že můžeme přivítat účastníky u pohár starosty obce a jsem velice mile překvapen, kolik tady máme účastníků. Jsem přímo nadšen z toho, kolik dětí se začalo požárnímu sportu věnovat a jsem rád, že mají velkou perspektivu. Soutěžící museli zvládnout tyto disciplíny. Požární útok, máme tu požární štafetu dvojic, je tady i střelba. Na všech mladých hasičích bylo znát, že mají natrénováno. Každý závodník se snažil být co nejrychlejší a nejpřesnější. Počasí nám přeje a všem dětem zatím všecko klape, tak jak má. Žádný úraz není, takže doufejme, že to všecko dobře dopadne do konce. Divácké zázemí podpořili také hosté ze sousedního Polska. Chtěl bych tady i přivítat družební obec Křižanovic, která se přijela na naší soutěž podívat. Na vítěze čekal pohár starosty a další ocenění. O putovní pohár starosty obce zvítězili obě družstva z Bobrovníku. Já bych chtěl našim hasičům velice poděkovat za všechno, co pro obec dělají. Je to velice náročná práce od ostrých výjezdů až po zabezpečení všech kulturních akcí, které se v naší obci dějí a pořádání akcí, jako je tato o pohár starosty obce. Chtěl bych poděkovat především té Sokol Hať za zapůjčení areálu. Dále bych chtěl poděkovat obci Hať, starostovi panu Martinovi Baďurovi, všem dětem, kteří se dnes zúčastnili, rozhodčím, kteří dneska tady působí. Především chci i poděkovat našim členům, kteří celou akci zajišťou i vlastně občerstvení. Z Hatí Radana Doležilová.